Tak, díl poslední, závěr, předpokládám, zkusím to vzít velmi rychle, tentokrát. Tak, jasně, budu se povídat o klimatu, o tom, co se děje a tak. Zase jako vždycky, to, co tady budu povídat, je jenom můj osobní názor, tudíž může být z části nebo zcela mylný, takže to berte jenom jako možnost, ne jako dogma nebo pravdu. Tak, máme tady nějakou dobu ledovou, nějaký grafíčky, Epika, Vostok, nějaký odhad paleontologický, který je z strany na Wikipedii, protože dá se to hledat všude možně, dají se hledat knížky a tak dál. Ve finále nakonec se stejně dostaneme k tomu, že podle mě tyhle ty data jsou stejně pokřivený, mají určitou vypovídací hodnotu, ale nejsou objektivní z nějakého důvodu. K tomu se dostanu později. Takže začnu ze začátku. Když jsem byl malej, slunce jsme malovali žlutý jako pampelišky, protože bylo žlutý. Když se dneska podíváte ven, světlo je bílý, mnohem bělejší, spousta lidí se toho všímá. A pochopitelně kladu otázku, proč. Co si pamatuju, v roce 2017, 18, 19 před covidem byly dny, kdy se to dalo pozorovat normálně venku, když jste byli venku, že se změnila ostrost a jasnost toho světla, snažilo se všímat. Samozřejmě tou dobou už všichni lidi, no, většina lidí koukali do telefonu, do počítačů a tak. Takže když jsem byl malej, slunce žlutý. Z toho, co si pamatuju, takže to berte jenom jako moji vlastní paměť v rámci těch posledních 30 let, co se o to nějakým způsobem trochu zajímám. Proč se o to zajímám? Protože mi vždycky přišlo divný, když Erik Rešavej kolonizoval Greenland, tak to nazval Greenland, zelená země. Proč? K tomu se tady nedostaneme, ale to je ten základ toho zájmu mýho o klima, o historii. Takže na konci, v druhé polovině 80. let začaly, co já vím, první anomálie ve vodě, teplota vody kolem Británie, zveřejněný. Já jsem se k tomu dostal až po revoluci samozřejmě, ale ten prvotní výzkum byl už před revolucí. Po roce 85, 90 udávalo se v hloubkách 50 až 200 metrů, jinde se udávalo mezi hloubkou 0 až 150 metrů, respektive 300 feetů a tak. Druhá věc, co víte, určitě spousta lidí ví klima, máme tady tu teorii globálního oteplení, skleníkový jev a tyhle věci. Tak další věc bylo rozstávání permafrostu převážně v Rusku, na Sibiři, což se začalo dít kolem roku 2008-2010. Ve velkým anomálie byly už dřív. Samozřejmě tání ledu různě. Všimněte se toho, že tam je velice zajímavý, že skleníkový jev předpokládá tu věc, že dochází k zadržování tepla v atmosféře ve středních a vyšších výškách atmosféry, proto skleníkový jev a tak dál, odrážení toho tepla zpátky a držení. Pokud se podíváte na teplotu atmosféry v nějakých výškách, tak je nenajdete, protože se neměří, protože se nemění zvlášť, když teda budete sledovat třeba leteckou a tak. Což je zajímavý. Zase oficiálně ten případ toho globálního oteplení se dává vina na částečný uhličitý, ale pokud začnete sledovat skutečně
studovat nějaký vědecký studie, tak se dostane k tomu, že kysličník uhličitý je až sekundární, neterciální druhotný plyn. Hlavně proto, že ho je v atmosféře velmi málo, za druhý je těžší než vzduch, to znamená, že jeho nejvyšší koncentrace je těsně u země a v kotlinách a tak. Což zase je proti teorii skleníkového jevu, kdy by ten plyn měl být ve středních výškách. Ke skleníkovému jevu se dostanete, pokud znáte Milankovičovu teorii a další, tak je to hlavní ten činitel skleníkového jevu jsou vodní páry, potažmo celý vodní cyklus v klimatu, v atmosféře. Důvod k tomu je jednoduchý, protože na kysličníku uhličitem pro obyčejní lidi to chtějí slyšet, chtějí tomu věřit, protože můžu obvinovat megakorporáty, protože můžu obvinovat ty bohatý lidi a tak dál. A tak, že jo, byla Gatese, známýho. A druhá věc je, protože kysličník uhličitý se dá zpeněžit, jako můžete mít ty povolenky na emise a tak dále, takže jako velký biznis. Takže celý skleníkový jev není otázka ekologie, ale otázka ekonomická moderní společnosti. Tak, když se podíváme do historie, tak se říká tady, na Wikipedii se najdete, třeba, že lidstvo se z Afriky rozšířilo před nějakýma 137 000 lety, když se podíváte tady, jako přesně tenhle ten bod, kdy došlo k tomu interglacidalu, zase k tomu teplýmu období, velkému. Proč data jsou skorumpovaný? Tady máte za posledních 500 milionů let. Tady máte modrá je epika, tady když se podíváme jako plus 3 stupně, řekněme, výkyv, což odpovídá datum z Vostoku, ve stanice ruská, mezinárodní stanice na Antarktidě, ve specifickém místě, zase vidíte 3 stupně. Když se podíváme na epiku, což je hodně ovlivněný nejenom místo na Antarktidě, ale i v Grónsku a na Islandu, tak ty výkyvy tady podle epiky jsou až plus 8 stupňů. A když se podíváme na jakýkoliv z těch grafů, tak je říkáno, že výkyv o 0,75 stupně světový je obrovský problém. Furt tady vidíte, že ten špička tohoto je plus 6 stupně. A teď se dostaneme k té, takže to nedává smysl. Jo? A zase máme tady tyhle ty cykly. Tady máte tu nulu, 1960 až 1990, světový průměr. A teď je tady zase ty globální klima, jako lidi říkají, že když budeme uhlíkově neutrální, tak budeme mít stabilní klima. No, když se podíváte do historie, bez lidské činnosti, protože tady začali lidi před 240 000 lety, někde v této oblasti, tady někde, před 200 000 lety. Tady někde začali lidi, současný lidstvo, nebo lidi současného typu. A předtím teda ta lidská činnost tady nebyla. A jak vidíte, teplota je výrazně dolů. Od těch posledních 50 milionů let z plus 14 na, řekněme, současnou nulu, nebo plus 0,75 stupně teďko. Jak vidíte, teď plus 0,75 se všem lidskou činností. Tady teoreticky, protože přece tady lidi byli lovci sběrači, protože neměli žádnou civilizaci.
a tak dále, a školy byly stejného typu, jako jsme my dneska, což zase nedává smysl, protože my jsme od potopy světla, což je, řekněme, nějakých 6,5 tisíce let, tak z hluchosběračů jsme ve vesmíru a oni za tuhletu dobu neudělali vůbec nic, pochopitelně, protože se nám to hodí. Takže zase tenhle ten výklad je potřebný, proto aby byl hezký, aby jsme se mohli my jako obyčejní lidičky poplácat po zádech o tom, jak jsme hrozně skvělí, úžasně skvělí. Tak, 10 minut, nic jsem neřekl. Takže na konci 90. let, kolem roku 2000, 99-2000, byla teorie ohledně toho, že tohleto celé není způsobený lidma, ale tohleto je způsobený sluncem. Tahle teorie se neprosadila, zanikla, protože se nedá zpeněžit. Navíc obyčejným lidem je zavržená většinou lidí, protože jako něco, s čím nedokáže nikdo nic udělat. Proč to tady říkám a proč si myslím, že tahle teorie je pravdivá? Když se podíváme na vývoj posledních, řekněme, 10 let, tak si všimnete, že jednak se změnilo slunce, to víme, jednak se výrazně změnilo magnetické pole Země, obzvlášť v posledním roce, 2, a zvýšila se radiace na Zemi a tak dále. Tady se dostáváme k tomu, co je legrační. Boj s radiací, když se vezmeme teda Billa Gatese, tak teď nedávno, tohle to je, jak vidíte tady, 14.6.2026. Bill Gates nedávno, minulý měsíc třeba, mluvil o tom, že znečištění v atmosféře je vlastně dobrý a neměli bychom ho snižovat, protože chrání Zemi před dopadama, snižuje to sluneční záření dopadající, jeho důsledky. Stejně tak před nějakou dobou, že byly ty jeho výroky o tom, že pokud jsme lidé vědy, tak ta uhlíková neutralita vysazování míst stromů nedává žádný smysl. Jsme tady, tohle tady je Vostok, tady máte osy uhličité, tady máte teploty. Kdyby teploty byly způsobený koncentrací kyslečníku uhličitého, tak by nejdřív klesnul kyslečník uhličitý a až pak by klesla teplota, nebo by to bylo zároveň. Jak vidíte, tady teplota klesá a kyslečník uhličitý klesá, ale mnohem později a vlastně nikdy se nedostane na tohle úroveň až mnohem později. Mimochodem největší zdroj kyslečníku uhličitého v atmosféře není lidská činnost, ale nejvíc kyslečníku uhličitého je rozpuštěného v mořské vodě. Tomu se dostanu za chvilku. Takže sluneční záření. A když si vzpomínáte, když se začalo práškovat, je to první polovina 90. let, je projekt jednak ve Spojených státech na celém světě těch umělých mraků a kontroly atmosféry. Sranda na tom je, že ten hliníkový prach, který tam je, a oficiálně, neoficiálně, už se tu jako hodně ví, že se ten prach rozptyluje, hliníkový, je tady, protože ty kony v půdě všude, má negativní dopady na lidské zdraví, na celkově na nervovou strukturu všech živých organismů, protože je jedovatý, proto jaký socialismu přestali používat. Je odrážení radiace, ať už vezmeme mikrovlnovou radiaci, nebo vezmeme tvrdý záření. Zároveň, když se podíváte kolem sebe, v posledních 10 letech polární záře jsou sledovatelný mnohem víc na jihu. Už to není jenom za polárním kruhem, už je to všude možně, včetně Evropy, včetně Spojených států. Takže zase mění se to. Pokud se půjdeme do historie, podíváme se do toho původního chrámu Hathor,
do těch vnitřní svatyně, do těch starých, která se začíná odhadovat, nebo začíná se přiznávat, že ta vnitřní svatyně by mohla být stará 20-40 tisíc let. To znamená, že z doby tady Atlantidy, před tím interglaciálem, před tím oteplením, předtím, než se moře zvedlo, tady se dává zase těch nějakých 120 metrů, ale zase jiný teorie, když půjdete do hloubky, tak začnou mluvit o tom, že to může být i dvojnásobek, možná i víc, protože záleží na tom, kolik ledu bylo z tuhlýho, kolik roztálo, jak rychle. Zase nedává smysl to, že tady máte tyhle ty body, což je bod, kdy je sucho. Jak je možné, že tady máte důkaz o tom, že bylo sucho, nebo tady máte důkaz, že bylo sucho a říkáte, že hladina moře byla tady, když tady máte důkaz, že tady bylo sucho, což jsou tisíce let a desítky metrů. Zase ty data jsou, řekněme, ten výklad je upravený tak, aby byl hezký. U tohoto grafu je to zase o tom, že jako lidi jste zvyklí, většina lidí je zvyklá na to, že když máte graf, tak máte nějakou střední hodnotu, to znamená, že očekáváte data jak nad křivkou, tak pod křivkou, a kdyby veškeré data byly jenom nad křivkou, tak by vám ten graf přišel divný a neuvěřitelný. Přišel vám špatný, proto je udělaný takhle, ale zase je to taková ta zkouška. Pokud víte, o čem se mluví, tak víte, že ten výklad je populistický a je udělaný proto, abyste se cítili dobře. A reální data jsou mnohem skeptičtější. Ten posun je jinde a je mnohem dramatičtější. Zase stejně tak jako tady ty čísla vlastně může člověk víceméně ignorovat, protože ty nejsou jasný, nejsou upravený tak, jak se hodí. Ten graf jsou víceméně správně, nebo ty grafy jsou relativně správně. Tak. Takže, když se vrátíme k chrámu Hathor, v této době, před těmi 20-40 tisíc lety, tady by bylo fajn zeptat se lidí, kteří o sobě tvrdí, těch ezoteriků, kteří o sobě tvrdí, že v té Atlantidě byli, že si to pamatují a tak dál. V každém případě ty úplně raný, nejstarší zobrazení slunce jsou měděný. Oficiální výklad je ten, že protože měď, protože zlato bylo drahý nebo neměli zlato. Můj osobní názor je ten, že je to proto, že slunce tady bylo mnohem méně aktivní, bylo oranžový, bylo měděný a proto ho zobrazovali měděně, protože mělo měděnou barvu. Proto taky byla mnohem nižší teplota kvůli slunce, jeho aktivitě. Zase lidi stejně inteligentní, všichni ví, spousta lidí, pokud chcete, víte, je spousta artefaktů z doby před potopou, z doby Atlantidy, z doby Klasidalu, že tady máte Lemurii tohleto období, až pochať, respektive až pochať je Atlantida a pochať jsme my. Takže v Atlantidě se víte, nebo dokážete najít spousta megalitických prehistorických staveb, nikdo neví, kdo je udělal, nikdo neví, jak je udělal. Vyžadovali, vzhledem k tomu, že ty kamenné stavby mají váhy mezi 100 až 1000 tunama, někdo je musel opracovat, nějak s nimi manipulovat, to vyžaduje obrovský měso, nástroje, nářadí. Takže byli technicky vyspělí, stačí se podívat na chrám Petra. Chrám Petra sám o sobě je sice zajímavý, ale je to zase to odvedení pozornosti, protože pokud se podíváte na ten hřeben, ve kterém chrám Petra je, ta stěna je kolmo odfrezovaná dolů. Pro mě jako pro strojaře vždycky bylo zajímavé tohleto studovat a oficiální, proto se tam nedělají vykopávky nikde okolo, nesleduje se, co je pod tím pískem, hlavně proto, že by to pravděpodobně vedlo k otázkám, na který není žádoucí odpovědět. Takže zase my za 6000 let ze sběračů do vesmíru, oni tady 90 000 let a neudělali nic, divný.
když se podíváme do toho vnitřní skladkyně chrámu Hátor, je tam spousta, jsou tam nějaké obrázky ohledně nějakých technologií, nějakých divných věcí. Když se budeme povídat o chrámu Hátor, je fajn se podívat do Spojených států, do Grand Canyonu, kde je oblast, kde je zakázaný přístup. V 1880-90 mám pocit, údajně byl člověk, který objevil tam nějaký jeskyně, nějaký artefakty se spoustou zlata a s divnýma nápisema, který byly velmi egyptský. Proč egyptský? Protože jako obrazový písmo. Proč obrazový písmo? Protože nepotřebujete nějaký jazyk na to, abyste mu porozuměli. Pokud se nějaká vyspělá civilizace zanechat informace o sobě, svým potomkům nebo dalším civilizacím, použijete vědecky významový písmo, kde začnete od jednoduššího, skončíte u složitýho komplexních termínů, proto aby ho dokázali pochopit, rozluštit. Protože pokud máte písmo, jako máme my, jako latinku, tohleto písmo, což je fonetické písmo, bez znalostí jazyka tyhle znaky nedávají vlastně žádný smysl. Protože vyjadřují jazyk. Protože jsou fonetický. To samé v minulém díle, když jsem mluvil o struktuře vesmíru, o programování, o těch sférách a komplexitě, to A, B, C, D nebylo myšlený ve smyslu fonetickým jako tyhle písmenka, ale jako třeba znaky kanji nebo mandarinštinu, kdy máte znak, který vyjadřuje celé slovo. Což zároveň vede k tomu, proč vesmír je vždycky pozitivní, protože hovoří vždycky, funguje pouze s tím, co existuje, tak je vlastně celý stvořený a proto je pozitivní. Vesmír vlastně, pokud ve vesmíru něco chybí, tak to tam chybí, takže ty data tam nejsou, prostě chybí, proto s tím nepracuje. Proto vesmír pracuje s tím, co je, a proto je potřeba tak s ním pracovat s vesmírem. Zároveň se dostáváme k další věci a to je díky tomu, stejně tak jako v kanji a tak, máte jednoduchý znaky a pak jsou složitější znaky, jako je dům a jako je třeba dům a v něm prase, což znamená štěstí, bohatství, a dům a 2 prasata je ten druhý význam. Je to jedno. Takže se dostáváme z pohledu programátora, je nejenom, že máte ty bajty, ty jednotlivé slova, ale máte i bytovou hloubku těch slov, tu složitost, tu komplexnost. Proto ta komunikace s bytostmi, které jsou ve vyšších sférách, je tak složitá, protože nejenom, že těch informací mají mnohem víc, ale zároveň oni použijou, zatímco my tady musíme říct třeba člověk, muž, nebo člověk samčího pohlaví, a oni řeknou muž. Ano, místo 3 slov použijou jedno. To znamená, že na dekodování jako mnohem složitější náročnější, blablabla. No a je to dlouhý, já vím, zbytečně. Takže zpátky k tomu, to vede k tím základní myšlence. Slunce, 3 fáze slunce. Měděná, zlatá, a stříbrná. A teď se dostáváme v té stříbrné fázi, kdy to slunce se přehoupne do nového kvantového stavu. Proč o tom mluvím? Zase tady měli nějakou techniku a jak se slunce přehouplo z té měděné fáze do té zlaté fáze, kterou se pamatujeme z dětství, nebo já se pamatuju z dětství, tak se změnily pravděpodobně ty konstanty. Máte, všichni asi víte, Maxwellovy rovnice, popisují magnetické pole, popisují pole, magnetické hlavně, kvantový pole a tak. A změnily se konstanty, to znamená, že elektrika nebo ty fyzikální zákony, řekněme ta elektrika, kterou oni používali, přestala fungovat, začala fungovat elektrika, která funguje teďkon. A to jsou teďkon popisuje sen, je to, že naše elektrika pomalu přestává fungovat, protože přijde k nějakému skoku, k tomu přeskoku do té stříbrné fáze, kde přestane fungovat naše elektrika, začne fungovat ta elektrika v té stříbrné fázi, protože se změní ty konstanty, změní se
celý význam Maxwellovy rovnic, což bude trvat třeba 200-300 let podle mě, pak dojde k tomu puf, kdy což je ten solární záblesk nebo solární pulz, jeho popisuje hermetismus, slunce vyzáří velkou část energie, což je ten biblický sydne pekla na zemi, a vlastně slunce klesne do té zpátky, do té měděné fáze, což je tady vidět, a zase bude pomalu našerpávat tu energii, a to protože dojde k tomu velkému energetickému pulzu, tak se spoustu mikrovlnné radiace a další radiace, a proto je teď víc nemocí a taky, jak asi víte, začínají být takový ty kožní příznaky, kožní nemoci ozáření. Tak to znamená, že ten bod se posune dál. Ten graf by měl být vlastně obrácený, ale protože ten led je byl vystavený té tvrdé radiaci, tak se změnila jeho struktura, takže ten výklad toho je takovejhle, jaký je, ačkoliv proto dneska zase to je jakože rovný. Tahle teplota vypadá stabilně a teď to vystoupí nahoru o hodně, klidně o těch 8-10 stupňů, což je tu radiací a tak dále. Zároveň ta změna pravděpodobně způsobí to, že elektromotory budou fungovat jinak, elektronika přestane fungovat a solární panely třeba podle mě pravděpodobně budou fungovat mnohem líp, dokonce tak dobře, že začnou hořet. Takže solární panely můžou být docela zajímavá past. Zároveň, protože před pár rokama podle mě, z toho, co já tak nějak vnímám, drakonářské císařství takhle. To je ten důvod, proč v prvotním plánu Země nebo solární systém je místo bez inteligentního života. Díky těmhle cyklům, protože každých 130 000 let dojde k tomu restartování a to znamená, že ten inteligentní život, který nemá dost času, dost stabilní podmínky na to, aby se přehodnul do té druhé sféry, kde už to tolik nevadí. Proto taky projekt Kraj, to předání solárního systému listu mělo být potom v té 9. úrovni ve 3. sféře, protože ve 3. sféře ty bytosti jsou dost bezpečné na to, aby měli možnost jednak, aby tohleto, ten solární puls se jich netýkal a jednak, aby s tím dokázali pracovat. Tak, teď se dostáváme k tomu, že ty instalace, které tady ta císařství má, nebo tady ta civilizace má, tak se baly a nebudou se aktivovat. Takže ten hub, který tady bude teďkon, bude ještě o něco výraznější, než byl, a jeho dopady na lidstvo budou větší, na genetiku a na myšlení, protože samozřejmě se změnou Maxwellovy rovnic těch konstant změnou magnetických polí se zároveň změní i nervový systém, protože nervový systém taky pracuje na principu, nebo založený na principu elektřiny, což jsou zase magnetické pole a tak dále, tak dále. Tak, dál. Takže se dostáváme k tomu, takže nějaký ten puls a tak. Zároveň já mám takový ten vnitřní pocit, tak je ten, že to náhradní DNA předtím jsou ve slunci a tím solárním pulzem se vlastně přepsali do Akáši, protože už tady zase vlastnictví je důsledek kontroly a odpovědnosti. Stejně jako svoboda je důsledek osobní odpovědnosti. Protože lidstvo trvá, spousta lidí tady trvá na tom, že země je vaše, slunce je vaše, to znamená, že za to nesete zodpovědnost, máte to pod kontrolou, což zároveň znamená to, že a říkáte to proto, abyste nemuseli splnit svůj část dohody za tohleto důvlákový DNA, protože tahle smlouva z doby před těma 14-15 tisíci roky, někde tady, vyžaduje
od listva nějakou činnost, splní nějakých podmínek, což se vám nehodí. A je jednodušší říct, a my to používáme jako naše, takže se trhněte nohou, nic plnit nebudete. Takže tohle v tom pulzu, který přijde, tak to dvouvláknový DNA už sem nebude vložený, protože už není kdo by ho vložil, pokud teda listvo nemá, pokud ho nedokážete vložit vy sami, což nedokáže listvo ho vložit. Protože to vyžaduje bytosti čtvrtý sféry a žádná bytost čtvrtý sféry to pro listvo neudělá. Protože tenhle ten stav, který tady je výsledek lidské činnosti a je výsledek toho, že lidé trvají a lpí na tom, že je to vaše věc, lidi za to nesete zodpovědnost a protože na to nesete zodpovědnost a máte to pod kontrolou, takže je to vaše práce, vy to máte udělat. A protože nemáte, tak to neuděláte, takže to, což je fajn. Na druhou stranu se vás to vlastně, to může být všem úplně jedno, protože dřív, než ten puls nastane, tak se splní ta část smlouvy, kdy Gaia a Luna, jako duše Gaia a duše Luna budou spolu, což znamená, že ten sarkofág, ve kterém je uložená duše Luna, se plácne o zemi, pokud si to pamatuju dobře, tak je to někam do tak nějak jakože středu, severostředu Tichého oceánu, což znamená zánik veškerého života na zemi, kromě nějakých vlastně to asi nejspíš přežiju. Rozhodně zánik veškerého inteligentního života. Stejně tak, a tak, takže to vás trápit nemusí, nehledě na to zase, že i tak to přijde až po té změně, po tom přestupu se do té stříbrné bílé fáze. Takže většina lidí, kteří na sebe nepracují, kteří jednak nepracují na změně genetiky, což znamená, že se snaží minimálně projevili snahu o splnění těch podmínek, smlouvy ohledně těch dvouvláknových DNA a mají snahu plnit nějaký věci, což je velký minimum lidí, tak ty si to chovají asi nějakou příšernost. Jinak tak, jak to říkali přeci, se dostáváme k tomu, že lidi projeví svou tu přirozenou podstatu. A to znamená, že všichni ezoteriků, kteří jsou, žijeme jenom tady a teď a neseme si zodpovědnost jenom sami za sebe, což jsou zvířata, tak se jim jejich přání splní, protože vesmír je neuvěřitelně laskavý, plní přání a plní doslova, takže se dostanou do té zvířecí fáze tak, aby mohli skutečně žít jenom tady a teď a nesli si skutečně zodpovědnost jenom sami za sebe, to znamená u různých bytostí druhý úrovně existence, zvířátka, což je fajn, aspoň většinu lidí nebude nic trápit tohleto. Aspoň nebudete mít ten smutek a žal, který mám já z toho, jak je tady promrhané tahle úžasný potenciál spousty lidí. A tak, mohl bych mluvit dál, to je asi všechno, je zbytečný mluvit o něco víc. Jestli se pletu, je to skvělý. Pokud mám pravdu, tak v průběhu poměrně krátké doby, řekněme několika let, z listva, teď do smyslu listva těch bytostí, který myslí tak, jak myslíme teď, víceméně, tak bude jenom pár tisíc, nebo pár set tisíc jedinců a většina lidstva umře samozřejmě při první země, protože z nich budou jenom šikovní opičky a ty nemají schopnost přežít. Rozhodně ne plošně, takže počítám, že řekněme něco kolem 99,9% světové populace prostě zanikne. Zároveň můžete být v klidu, nebo ty
hodně bohatý lidi, kteří mají ty svoje, a staví si ty svoje bunkry. Mimochodem stejně tak jako máte ty mega ty, města, které byly v době, kdy byly ledový. Tady jsou nějaký ty pozůstatky a nikdo je nepoužil. Nepoužili podle mě pochopitelně, protože jim došlo, že to není otázka jenom radiace, ale je otázka celý kvantové změny. To znamená, která se týká, kvantová změna se týká celé oblasti solárního systému, což je od Slunce až po ty bariéry, na který narazil Voyager. Mnohem dál, to znamená, řekněme, čtvrt světelného roku, půl světelného roku daleko, takže předtím nikdo neuteče. Takže to nepoužili, protože je mnohem lepší, než se uzavřít pod zemí, kde vám přestane všechno fungovat, takže chýpnete pomalu pod mě. V šílenství je lepší teda, když už máte umřít, tak aspoň umřít na Slunci a mít aspoň nějakou šanci na přežití. Takže ti bohatí lidi krásně zamřou do svých úžasných betonových sarkofágů, rakví a tam si úžasně pomalu umřou, budou moci přemýšlet nad tím, jak krásně promrhali všechno. A tak, což je tomu, takže pokud máte nějaký výšišky, nějakou zlobu nenávist vůči těm hodně bohatým lidem, tak ji pusťte a zhoďte, protože je to zbytečný. Zase osobně před tímhletím jiným událostí já jsem se snažil s tím něco dělat, snažil jsem se žít nějakým příkladem a tak nefunguje to. Ty výšiky, které spousta lidí bude mít, není to otázka 7 králů, těch 7 vládců, není to ani otázka 100 vyvolených, není to ani otázka osvícených, je otázka těch 99% populace, což je ten střední management v té pyramidě a ty lidi úplně dole. Protože místo, abyste žili v té nějaké kvalitě, nejjednodušší je to asi ukázat na vztazích. Já když jsem se žil s Elizou, když jsme chodili, já jsem se všema holkama, když jsem chtěl něco s nima mít, tak jsem s nima chtěl něco mít, protože jsem chtěl s nima sdílet svůj život, svou energii, chtěl jsem je poznat a chtěl jsem s nima sdílet svou přítomnost a chtěl jsem je poznat. Chtěl jsem být součástí jejich života, sdílet to s nima a tak. Což vede k tomu, že když jsme se s Elizou rozcházeli a školy, vlastně, když jsme ještě spolu chodili, tak už vlastně začala tak nějak chodit s Havranem, se stýkat a moji přátelé nějaký, kteří viděli a všichni moji segry a tak mě na to upozorňovali a byli hrozně překvapení z toho, že mně je to vlastně jedno a vlastně jsem z toho měl radost. A je to proto, že když z mého pohledu, když někoho milujete, ten skutečný vztah, cit někomu, je to, že mu přejete, aby byl šťastný. A jestliže to znamená, že je šťastnější s někým jiným, tak jste šťastný, že toho někoho jiného lepšího našel. Zároveň tohle, když se podíváme do starých kultur, to je to skákání přes meč, nebo ten přes nůž, ať už to dělali Slovani, dělali to Germáni, což je ta věc, že je to připomínka na to, že vztah nebo partner, stejně jako muž, se o něj musíte starat, jinak se vám ztratí, když počítáte s tím, že ho máte jistý, tak se vám ztratí. Přijdete o něj, takže o vztah stejně jako o muž musíte pečovat a vztah stejně jako muž záleží na tom, jak se k němu chováte, tak se vám to vrátí, protože muž můžete
použít jako zbraň pro svou bezpečnost, stejně jako vztah. Stejně tak nůž můžete použít na jídlo, můžete ho použít jako nástroj třeba operace, když se zraníte a tak. Takže nůž stejně jako vztah má spoustu způsobů využití, a záleží na vás, to, jak vy k němu přistupujete, jak se k němu chováte. A kolik z vás dokázalo, když se rozcházeli se svým partnerem, být šťastný z toho, že má někoho, koho má rád. Koho má rád víc než vás. Dokázali jste žít tohle je to světlo, tohle je ta čistota, o který se tak rádi mluví. A málo kdo ji skutečně žije, dokáže udělat. Samozřejmě mě se můžete smát, že já jsem přesně ten bezsečný, potněšilej a manipulativní prase, což je naprosto v pořádku. Můžete se mi myslet, co chcete, to je naprosto v pořádku. Takže takhle. K tomuhle tomu, to, co se děje a to, co se bude dít, je zase důsledek těchto rozhodnutí. Není to otázka těch 7 králů nebo 9 králů, 100 vyvolených, je to otázka vašeho chování. Stejně tak, vzpomněte se na 2012, spousta lidí měli takový různý přísahy a přesevzetí, jak se budou chovat a jak to bude lepší, když se půjde dál. A kolika lidem tyhle přesevzetí vydrželi po covidu, vůbec do covidu. Zase je to velká, všechno se děje, je zkouška. Příprava na zkoušku, protože celý život, který je teď, je otázka získávání a používání zkušeností a tak. A ty zkoušky toho, co je pouze navenek a co je vaše vnitřní součást. To zároveň bere třeba k peklu, kde peklo je vlastně ta úžasná věc, velmi potřebná, velmi důležitá pro rozvoj duchovní, mentální. Je to, že tady uděláte nějakou hloupost, jako je třeba nevěra, že jo, a ženy, který jsou nevěrní svým partnerovi, tak jich děloha luno je naplněný ostrými kameny a u mužů jako, že jsou pověšený za genitálie, až se genitálie utrhnou, nebo u žen až omdlí a tak. A přijde archanděl Uriel, uzdraví je a začne to na začátku. Ten důvod k tomu, proč se tohle ty hrozné věci dějou, je ten, že po nějaké době si uvědomíte, že se vám to děje ne proto, že oni, ty anděle, ačkoliv vy budete nazývat démony, ale jsou to anděle, proto archanděl Uriel a tak. A zase archanděl Lucifer, světlonož. A mimochodem původně Lucifer, takhle, jak asi víte, spousta lidí ví, že hebrejský mysticismus je zjednodušená forma egyptského hermetismu, což je zjednodušená forma nauk z Atlantidy. Cestovka a tak. No. Takže tyhle ty věci, které se vám dějou ne proto, že by anděle vám je chtěli dělat, ale protože byste si to vybrali smíšené. Jak se říká, za člověka hovoří, nebo za vědomou bytost hovoří její činy, ne její slova. Takže to, co děláte, třeba nevěra, vede k tomu do tomu, takže si tím procházíte znova, až vám dojde to, že ty bytosti andělé vám to dělají ne proto, že vám to dělat chtějí, ale protože byste si to vybrali a oni respektují vaši svobodnou vůli a tím, že byste porušili tu posvátný závazek, což je partnerství, třeba nevěrou, tak jste si vybrali tohleto, takže odpustíte jim
pak po nějaký době odpustíte sami sobě, a když odpustíte sami sobě, tak přijde Archanděl Uriel, nebo takhle si to pamatuju já. A on je velmi úžasná, velmi pozitivní bytost. Tentokrát ti to trvalo jenom 360 000 cyklů, než jsi odpustil. To je skvělé. A si říkám, cože, tolik, 360 000, to je hrozně moc a nebylo to předtím míň. Jo, už to dřív to bylo i míň, ale víš, co to znamená? To znamená, že tentokrát si našel něco, na čem ti opravdu záleželo. A proto ti to trvalo tak dlouho, protože jsi na tom tak děl. A najít něco, na čem ti záleží, že jsi skvělý a úžasný. Teď jenom se musíš naučit to pustit ve správný čas. No, což je skvělý. Učíš se, postupuješ. Archanděl Uriel je úžasná bytost. Pak máte očistné, což je prožití, se podíváte na svůj život z pohledu všech ostatních. A pak jdete do těch nebes, kde se chvíli pobuduje ta dušička a pak se jde do dalšího zase života. Nic. Protože zároveň to vede k tomu, že se dostáváme k tomu, že všechno je energie, to znamená, že ano, se celý tenhle vesmír je jenom simulace a může myslet, že si chcete představit to, že my všichni jsme jenom inteligence, které jsou trénované k nějakému záměru, tak vlastně máte určitě pravdu. A proto se tohleto všechno děje, tak jak se to děje. A proto vesmír a všichni respektují svobodnou vůli. A svobodná vůle je výsledek možnosti volby. A proto máme možnost volby a proto záleží na vás, na každém z nás, proto se rozhodneme. A pak je to jenom otázka těch důsledků. O čem má i v podstatě videů předtím a tak. Takže 3/4 hodiny, tady bych to ukončil, skoro hodina. Tady bych to ukončil, protože to je dostatečný. Všechny důležité informace, takže pokud se pletu skvělý, pokud je na tom něco pravdy, tak nás čekají zajímavé časy. Takže připravte se na zajímavé časy, na to vyúčtování, což zase naši předkové, ať už slovanský, tak germánský ve Skandinávii, tak v Ázii, tak indiáni a tak dále, všichni. V Polynézii upozorňovali na to, že prostě přijde to vyúčtování a tak. Takže vesmír je dobrý a pozitivní, respektive vaši svobodnou vůli a tím, co jste dělali v tomhle životě, děláte v tomhle životě, to, co jste dělali v předchozích životech, tak se nám všem vrátí. Teďkon ukáže se, kdo žil zodpovědně, způsob ostatním a kdo je to sobecké zvířátko, nebo kdo je jenom to jednoduché zvířátko, kdo chce být ten otrok, kdo chce být to zvířátko, kdo se nechává tu osobní zodpovědnost za sebe a za svět. A na ostatních, na vesmíru, na Bohu a tak. A to přání bude splnění. Takže když chcete být zvířátka, budete zvířátka. Na druhou stranu, pokud žijete zodpovědně k ostatním, ke světu, tak jako Metatron a Sandalphon, tak můžete přestoupit rovnou třeba do druhé sféry. A tak, dobře, hodina skoro, čas to zapíchnout. Takže krásný den, znova mějte na paměti, je to jenom můj osobní názor, to znamená, že jsem můžu zcela plíst. Je to jen takový hrubý výklad tomu, co si pamatuju, co jsem tak nějak viděl a jsou ve mně tyhle ty data úžasný, budí za pocity, jako co se děje ve světě, ať už jsou to Spojené státy, práškování, což zase potom najednou znamená tu věc, že práškování od 90. let
ty světové elity věděli, no, vědí a vědí to, podle mě to vědí už nejmenším od toho objevení těch záznamů v Grand Canyonu, čistě protože ty chrámy v Evropě, v Ázii byly mnohokrát vyplněný. Od té doby, před 20 000 lety, od této doby, od doby Atlantidy, zatímco Americe, severoameričtí indiáni se toho místa vážili a vyhýbali se, neplnili ho, proto tam ty informace zbyly a tak, no. Takže zase vidíte na tom, že to práškování a ta nový světový řád, ta elita se snažila něco s tím dělat. Snažila se nás, ty malí obyčejní lidi, chránit nějakým způsobem, aspoň trochu. A když se vzpomeneme na Davida Icka kolem roku 2000-2005, tak ten mluvil o agendě 21 a byly tam roky 25, 35, 50, 25, 30, 35, 50. Všimněte si toho, že teď už o roku 50 vůbec nemluví, už jenom 2035, protože ten gradient té změny je rychlejší a vrůžší, než si pravděpodobně všichni mysleli, protože místo plynulý změny nějakým způsobem, tak ta změna půjde skokem. Je tam ten přechod do nový kvantový stavu. Takže proto panikařej, proto hlavně spousta věcí se už ani neskrývá a prostě se dějou, protože si myslím, že ten původní předpoklad byl ten, že ta kvantová změna přijde někde kolem roku 2100 a proto chtěli mít ten stabilní světový systém v roce 2050, proto se s tím tak plánovalo. A na druhou stranu teď to vypadá, že ta kvantová změna může přijít před rokem 2030. Proto se teď tak začalo spěchat. Ono na druhou stranu může teď přijít kdykoliv. Teď někdy kdykoliv. Možná nepřijde vůbec. To možnost. Já vím. Já jsem jenom tady to manipulativní prase a manuální blb. A tak. A jsem na to hrdý. Tak jo, takže to je za mě všechno. Normálně bych řekl, že pokud máte nějaký dovezy, tak se dozvěděte, ale jako asi zbytečný. Se tahle ta zpráva není ani tak pro vás tady teď, jako aby tady byla v tom kvantovém poli a aby potom, až ty duše budou mít ty výšivky, tak aby tady byla ta zpráva, aby tady bylo to, že ty informace tady byly, a když tenhle manuální blb a manipulativní prase jako já to může takhle vědět, tak to může vidět kdokoliv. Takže krásný den. A tak, žijte zodpovědně.